Díky, je to hrozně zajímavá otázka. Salesforce konec konců bych řekl, že je takový jako 22 let starý startup v tuhletu chvíli, který neustále bobtná a roste a vlastně jenom za tu dobu, co já jsem v Salesforce, tak jsme se posunuli z 25 000 lidí po celém světě na skoro 60. Jo? A to je vlastně 4 roky. Když bych to měl porovnat, dělal jsem ve startupu, dělám teďka v korporátu, byť teda bych řekl, že zrovna to, co dělám já v Salesforce, že je to takový jako startup v rámci korporátu, tady ta naše střední a východní Evropa, tak co mě vždycky táhlo ke startupům a proč se mi to líbilo, je, že člověk opravdu má obrovskou pole působnosti, jak si ten biznis upravit k obrazu svému. Na druhou stranu nejsou žádné mantinely, člověk si musí sám vytvořit, nejsou definované role, člověk musí dělat všechno sám, musí vlastně na zelené louce budovat procesy a tady bych opravdu doporučil každému člověku, který startup zakládá, aby si udělal předtím domácí cvičení a zkusil si zmapovat, jak se takovéhle růstové procesy vlastně vytvářely jinde a aplikoval to ve svém prostředí, protože není nic horšího, než takovéhle věci vytvářet za pochodu. Oproti tomu korporátní prostředí, procesy jsou často dobře definovány, aspoň teda v Salesforce. To, co vidím jako největší sílu organizace, pro kterou dnes dělám, je, že Salesforce a vedení Salesforce úspěšně, řekl bych, komunikuje vizi celé společnosti pro zbytek firmy a tudíž lidé, kteří v Salesforce pracují, všichni dobře vědí, jaká je jejich role v celé firmě, co se od nich očekává a co přináší celé vlastně zbytku světa. Jakou roli v tom hraje přechod? Myslím si, že ze všeho nejdůležitější je přistupovat k tomu přerodu vlastně z malého startupu do nějaké škálované společnosti s otevřenou hlavou a nenechat to vyplynout ze souvislostí. Je potřeba se zastavit pravidelně, nastavit vlastně momenty během roku, kdy se celá firma pozastaví nad tím, co se snaží docílit, jestli se nám to daří docílovat a jestli náhodou nepotřebujeme ty metody nějakým způsobem změnit. Takže je potřeba mít nastavené nějaké měřitelné metody, ať už je to OKR, KPIčka, to je v podstatě jedno, a potom je pravidelně vyhodnocovat a na základě toho dělat rozhodnutí. Tak, my jsme cloudová firma, takže tady bych řekl, že je odpověď jasná. Budoucnost v cloudu je. Teď jsme akorát o tom měli panel s kolegou z Deloitte. Nejdůležitější ze všeho, který považuji fakt, že cloud umožňuje současným firmám, které v podstatě vznikají nebo se rozvíjejí, 3 věci, které v podstatě žádná jiná technologie dneska neumožňuje. A to je v podstatě škálovat bez limitace, vytvořit vlastně unifikovanou komunikační vrstvu nad všemi interními procesy a aplikacemi a v případě v podstatě nějakého technologického rozvoje používat nástroje, které nevyžadují hluboké kódování, hluboké IT znalosti. V podstatě je možné potom využít výhody té technologie, aniž by člověk musel trávit extrémní množství času jejím vytvářením. B je správně, v tomto směru je stále prostor pro zlepšení a myslím si, že to platí i pro nejefektivněji fungující firmy na světě, i pro ty, které prostě jsou, řekněme, zlatým standardem v práci s daty, protože čím více do toho pronikáte, tím jako zjišťujete, že je stále prostor na zlepšení. To, co vidím tady u nás v České republice a obecně v regionu, tak bych řekl, že práce s daty se stále podceňuje. Většina firemních rozhodnutí se odehrává nikoliv na základě dat, ale na základě často emočních, řekl bych, vjemů. A to je věc, která podle mého názoru opravdu firmy brzdí v nějakém, řekl bych, globálně škálovatelném rozvoji.
Nedá se to úplně, řekl bych, jako shrnovat do nějaké jedné kategorie. Obecně vidím v podstatě jako 3 typy startupů, co se týče jejich přístupu k sales. Jedna skupina jsou firmy, kde ti zakladatelé věří jejich nápadů, celá ta firma je postavená na nápadu a vlastně mají pocit, že prodej není potřeba nastavovat, řešit, protože ten nápad se prostě prodá sám. A ve většině případů to tak není. Ve většině případů to tak jako nedopadne. Pak je druhá skupina firem, kteří tak nějak jako podvědomě cítí, že ten obchod vlastně musí dělat a že to prostě je nezbytná součást jejich cesty k úspěchu, ale vlastně se nijak příliš nezabývají tím, jak by to měli dělat systematicky, nesnaží se možná jakoby se naučit od těch nejlepších, co fungují na světě a v podstatě hledají tu cestu takovou metodou pokus omyl, bych to nazval. A pak je ta třetí skupina, která je relativně malá z mé zkušenosti a to jsou firmy, které jako od začátku jasně chápou, že jediná cesta k dlouhodobému úspěchu je od začátku mít prostě jasně nastavený způsob prodeje, v podstatě definovat celý ten jejich produkt nebo takhle odvozovat celý ten jejich produkt od jejich zákazníka a vlastně postavit ten proces kompletně celý od jejich zákazníka. To znamená založit to na dobrém porozumění, kdo ten jejich produkt má kupovat, jakým způsobem ho bude monetizovat a jakým způsobem v podstatě tuto skupinu můžeme zacílit a obsloužit. Tyto firmy jsou obvykle nejúspěšnější, nejrychleji rostou a ten jejich růst je předvídatelný. A na základě toho si může jejich zakladatel udělat například plány na to, že půjde do penze ve 40. Já jsem velký fanda fintechových novinek. Tady v naší republice, já teda žiju v Irsku, tak tím nemám úplně jako běžný přístup k produktům, které se tady objevují. Nicméně jsou věci, které tady používám, protože tu stále mám nějaké jako aktivity a aktiva, bych to nazval. Takže například používám Rixo, což je vlastně online řešení pro zprostředkovávání a analýzu pojištění, tak to je super, protože mám tady nějaké 2 nemovitosti, které potřebuji pojistit a nemám absolutně čas a kapacity na to zjišťovat v každý rok, jak tohle to funguje, jestli někde můžu mít lepší nabídku, Rixo to udělá všechno za mě, takže to je naprostá pecka. Další takovouhle věc, kterou využívám, to zase je ze zahraničního trhu Hargreaves and Lansdowne, platforma na vlastně řízení investičního portfolia. Naprosto vynikající záležitost. To, kdyby dokázal někdo replikovat tady u nás, to by byla věc. Myslím si, že zvlášť tady v České republice by rozhodně situaci zlepšily inovace v oblasti právě investování. Můj dojem je takový, že pro běžného Čecha je velice těžké efektivně investovat zdroje, peníze. A to znamená jakékoliv inovace, které zlepší investiční potenciál, které umožní v podstatě zhodnotit peníze, které dneska vyděláváme tady v České republice a disponibilní příjmy rostou. Zatímco inflace požírá v časovém horizontu, tak v podstatě jakékoliv řešení, které tomuhle pomůže, bude mít z mého pohledu velkou trakci. Konec konců Investown, tady jeden z participantů, tohleto už odhalili. Focus on playing the long game. Seed Starter. Long game startups wanted.